Takže zdar se děje, mé jméno je Buk a vás vítám u dalšího pokračování této skvělé gamesky. V dnešním díle budeme pokračovat levelem 5-9. A dostali jsme minule, nevím, ani jsme dostali. Ale vypadá to jako, jo, vlastně myslím, že jsou melouny. Ale tohle vypadá jako obrovský problém. Ježiš, tady máme i dokonce zombíka se žebříkem. To je průser. No. Tohle bude hodně, hodně veselý. Takže. Já jsem se zamotal a ne, už ani nevím, co chci klikat. Tak. Tohle to. No, počkej, to nevím, jestli ještě chci. Tyhle dva. Zpomalovače. A teď se musím rozhodnout, jestli se má dát melouna. A nebo šeribom. Ne, šeribom určitě. Ale co vyhodit a dát tam místo melouna? Místo tohodle? Čím to ochráním potom na začátku? Zkusíme to, třeba to bude fail. Vyzkoušíme, zkusíme jestli dát kernel pultama hned na začátku, to jsem nikdy neskoušel. Uvidíme, jak to půjde. Protože tohle vypadá fakt dost dobře, než to stojí za 300. Což je docela dost. Ježíš, tři vlny. Dává to prej velký poškození. Jako hodilo by se to, kdyby jsme to měli. Dobře mu dáváš. Tak další. Třeba to půjde. No, vrdí tam trochu másla. Zastavím to na hlavu. A těch tyjo, penízků máme taky sakra málo. Chtěl by to ten další sot a byli bychom za vodou. Jenže další slotík není. Či nejsou penízky. Tak. Víme, jak se nám povede s tímhle. Hlavně, aby nechodili moc rychle. A aby to začalo postavit, že 300 to je docela dost. Ty počkám, no jasný. Ty už začínají problémy. Tak. Dobrý. Můžu postavit ořech. Dej mu trochu, no, pořádně mu nandej. Hodně kytíček je potřeba hlavně, ne kytíček slunečnic. Jo, tady je poslední. Jo, kam jsem to nandal. No, nevadí. Další. To mohlo se být k první vlně, což není dobrý. Tak, skvělý, jsem to chtěl postavit. Jo, chtěl jsem už postavit mrazící. Mrazící byl takový základ náš. A rozhodně další ořech. Někde něco? Ne. Dáme ořech třeba semhle. Co na to vydrží? Tak. A sem hledám ještě kytičku. Jo, máme to pěkně na střičku udělaný. No, si počkám radši. Nenabije se nám oříšek. Mohl by, že jo? Jo, nabije, dobrý. Tak. To teď to docela brutálně okusuje. No, blíží se první vlna. Což není dobrý. Tak, poklikat všecko. A velký penízek. Nemusí spěchat, kámo. Má po hlavě. Tak.
Ořech, sní. No. Co to zvědavý. Tak. Co si na nás připraví teď? Třeba bych víc času ještě na dostavbu všech důležitějších částí mýho opevnění. Hlavně ten ořech jeden nemám. Což je trošku znepokojuje. Ale dobrý, máme ho. Tak, teď naklikat 300. A pomalu klikat ty obrovský melounovače. První bude tady prostřed. A uvidíme, jak bude. Tak, první. Tak se ukaž, jak střílíš. No, docela dobře. Víceméně. Dobrý je, že hlavně to dává i na ten magor. Dobrý. Tak to vydrželo. Jo, co to vše... Jo, on tady má ten, aha. Sakra. Má na hlavě velík. Tak ale co ti sem dám melou, co ty na to? Ne. Bungee, myslím, že ty nejsou. No, vem si kytičku. Uvidíš si z ní třeba výstavu, parchante. Tak. Musím dělat novou. Chudínka. No, pevně by to chtělo dělat taky s pumpkin. No, další magor. Dělej, zpomalo. Dobrý. Mírně zpomalen. Nepřibližuj se. Tak je to dobře. Tak se mi líbíš, chlapče. Ty dneska kala dobře sluníček, ale jedno vám furt chybí. Tak nechybí. Poslední květináč. Ještě nějaký. Ne. No tak se vem. Tak. My si pobereme všecko. Pak budeme potřeba pojměňovat ty krápnutý ořechy. Aha, že dostajíme ty dva melony, co nám chybí. Tak. Proč to jde tak pomalu? Penízek. No, teď čekám, že přijde ten velký tlusťoch, takže budou asi problémy. No. Proto si nechám radši sluníčko do zásoby. Ježiš, těch je. To je hromada. Ne, nic. Dobrý. Nepřišel. Což je dobře. Samozřejmě, jak jinak. Šel to bylo špatně, já to rozhodně nechci. Tak. A poslední melounový katapult. A ještě nám chybí jeden pumpkin na obranu. Aby je to perfektní. Nemůžete dávat víc těch penízků? A jeden velký. Tak, máme opevněno. Prakticky. No a už jen čeká na to velký prase, no. No, jo, to si klidně vemte, to mi to vypadit nebude. Ale vem si to. Byl bych nasraný, kdyby mi vzal nějaký ten melonový katapult. Protože ten je drahý. Na tady ten blbec katapultem. Já o katapultu. Katapult tady. Dobrý, křupni. Naštěstí ho Kernopu zastavil. No. Mě nevadí, jestli mě vem. Ale už jen fakt štvou. Cože, oni ho zastavili? Ono mu dává na prdě na Kernopu. Lol.
ale nezabil. Snaha byla. To je hajzl. Uh-oh. Just ne, máme problém. No, no to, že ještě nemáme ten. Na to, že nemáme ještě ani finalové a už tady běží blbeček. Tak to je docela blbý. Jo, dobrý. Melon ho položil. Křup, plásí se ovozem. Jo, magor. Což oni myslí v robořech? Tak, ježiši. Sebrali mi vořek. Ne. Dobrý. Aspoň jsem použil cherry bomb. Ty jo, parchan jak letěl daleko, ne? Dobře, ty jenom, že tady je. Hotovej. Ale ne. Jo, hele, on už je dole, jo. To ty meloni ho docela nakládaj. A ty ten mrzák mrňaj docela štve. Chudá kernelka ho nemůže ani sundat. No to dělaj. No, papírek. Dostali jsme zase jen kus papíru. Tak. Co nám píšou? Nemám vůbec páru. Něco, že si přijel pro naše ty mozky. A pode, ale je vidět, že tady to už nějaký vzdělaný zombí. Že vlastně už ten aspoň čitelně napsaný. No. Uvidíme, nebudeme zdržovat a snažit se o trapný překlad, který se nepodaří. Oh, he's here, kdo? Better get ready, it's gonna... Někdo, že přišel, že je tady. Vím, jaká je slabina. Že máme hitovat do pancíře, nebo co? Že je někdo jiný. No dobrý. Bere ho. Tak to jsem teda poradil, Dave. Nikdo tam není. Tak co se mám vybrat? Oh. Ups, ježiš, a rychlá hra. Co to je za magura? Dobrý. Bereme katapulty. To se tam sází jak nějaký nákupní. Tak na nákup to tam sází, to jako kdybych to dává do košíku, ty. Plesk. Ale pomalu, kámo, hele, já nemám zas takový kytíček k dispozici. Ups. No, ice shroom též. To je jako dobrý, no, že mi dáváš. Jenže k čemu mi to, když nemám? No, kernel, půjdu aspoň, že to. Jej. Tak, třeba tady. Hele, ahoj. No, co teď? Zamrazím je. Jo, co to je? Ale zrušil jsem to. Jo, mám to zamrazit, jak je, dobrý. Co to sakra bylo? Wow. Hej, on mi zrušil... vytináč. Takže zamrazení funguje. Jo, on teď dává nějaký podolný sakra. Tak, tak to tady nasázím.
Ty jo, dobře vydrží. Ahoj, jak se máš? Co by tě znova zamrazil? Tak. Budíš zamražen. Tak. Co to je, sakra? To mám si zrušit, co? Ohněm? Jo, je to dost špatný. Jo, dobrý. Jo, takže asi ty ohnivý koule se ničejí mrazem a naopak, no, čak víte, jak to myslím. Asi ano. Ne, další magur. Plesk. Wow, to, tebe jsem kávo dlouho neviděl. Ty jo, dosadou dobře kotel, chudák. Ahoj. Jsi opět tady? Pořádně mu naložte, co si zaslouží. Počkej tady, počkej, nikam nechoď. Jo, to jsou asi jeho životy, kdy bude konec, aha. No. Co myslíš? Je, novinář, tak to jsem taky dlouho neviděl. Ale nemám teď žádný ty. No. Kde to ty? Dám je úplně dozadu. Tebe dám dopředu. Já nemusel bych tolik spěchat, jo. No. A fakt, že vydrží. Jo, počkám si radši. Ještě rychle. Dobrý. To by bylo. To dělejte, sunete tyto idiota. Dobrý. Tak. Ježíši Maria. No, kámo, tak ty jsi mi tady chyběl, fakt, dík. Skvělý magor na obzoru. Ježíš, dvojitej magor. Ale kámo, to si nech. Jo, tady to mě docela štve. Už děláme dobu ledovou. Ne, měl jsem tím počkat. Bude vohýnek, podle tvých očí. Jo. Arno, počkej, teď mu naložte. Teď je vaše šance. Můžeme dát pořádný kotel. Pořádně se pomstěte. Za všechny svý kamarády. Za všechnu zeleninu, co tady umřela. Sakra, to je docela dlouhý. Ne, on mi bere. Dobrý, nebere. Jejde. Co to hází, basketbalový míče? Co se nikdy ani pořádně nepodívat. Hele, tak ty si nech, jo, tady ty. S tím běž k šípku. Aha, znova vohýnek. Podle tvých očí hádám teda. No. Takže němu nalož, dáme si ještě jednu. Tak. Jen mu dejte. Takhle. No, už má víc jak půlku HPček pryč. What the fuck? To si mi děláte srandu. Ještě pogo idiot. Hele, co by se udělal i tohle? A tohle. Když ho takovým autobusem nás připlácnu. Dobrý parchant. Ne, to je magor. Tak ty běž taky, hele. O tebe fakt nemám zájem. No tak, potřebuju. Flower pot, tady konečně. Co jsi mi to zašláp? To je vůl, to je vůl jak rampa. Ježi, ne. Ježíši Maria. Ale tohle už je zlý, jo.
Řekl bych, že to ještě nevypálil, takže budeme se požičit asi jednu. Jo. Dělejte, dejte mu pořádný kotel. To ještě nestíhám, to ještě pojedu dolů jednu. I když možná. Jo, dělejte. Ne. Ještě jednou musím přežít. Ještě jedno. No, plesk, dík. Fakt děkuju. To jsem fakt potřeboval. No, debile běžícího mi sem pošleš. No, ten mi asi tak nevadí tenhle. No, tenhle docela jo. To je to tam mydlí, jo. Krete. Dobrý. Tohle je vyřešen. Ty vole, jak si to zvládnul, ne? Nemusel být až tak spěchat, jo. Hele, nechci se být sem k nám dolů. Jen tak na oko se podívat. Pojď, my tě rádi uvítáme. Tak, dejte mu pořádný kotel, dejte mu. No dobře, dobře jste mohli žebřík. Chytej. Tak. Jo, dobře. Ahoj. Je, co to je? Diamanty. 3000, pěkný. Congratulations. Že jsme vlastně vyhráli nějakou trofej, že naše zahrádka je teď v bezpečí, prozatím. OK, you win. Jako, že jsme vyhráli, už že nebudou jíst mozky. Vím, že si přejí udělat nějaký music video s nima. No, takže dáme asi roll credits, ale tohle nevím, jestli povolí YouTube kvůli autorským právům, když tak dám odkaz. Já to přehraju, když tak to vystřídnu, kdyby s tím byly problémy. Takže klik. Thank you.
Takže právě skončila vlastně to kreditový video, to muzikový video. Jak jsem říkal, nevím, jestli tam bude v tomhle videu, když tak bude někde odkaz přímo videu nebo v popisku videa, abyste tam mohli kouknout, abyste o to nepřišli. Uvidíme, jak si to vezmou autorský práva na YouTube. Každopádně, jmenu a odvenkli jsme si něco, ne, Adventure Complete, jakože jsme dodělali adventuru. Jo. Takže tímto vlastně jsme oficiálně dohráli Plants vs. Zombies, co se týče adventury, ale nebojte, let's play nekončí, protože máme tady minigames, tadyhle, mám něco odemčeného a tady to vypadá, že toto je hodně, a máme tady ještě puzzly, což je tady taky docela dost, takže to nás hrozně čeká, to uděláme, tady máme, že vlastně máme už kytičku pěknou, jej. A tady je zahrádka něco chce, jo, tím se prodávají ty. Takhle, nám dáme. Buď ještě něco? Nebo to všecko? Asi všechno. Ne. Chtěl ještě. Vy si vymýšlíte, to je hrozný. Co, tady to hnojení bude teď taky? Vyrostete aspoň. No, ještě chceš nachlastat, tak si dej. Proč ne, pohodička. Aspoň, že z toho dostáváme penízky, sice to moc se dává po 10, ale tak co, aspoň něco, že jo? No, jasný, chce koření ještě, okoření se. Oh, a to už je plná velikost, to můžeme prodat? I give you, oh, 2500. Co za tohle? Porostou ještě nebo ne? Nikdo neví. Necháme. Shop. Tak se nám tady ukážeš. Něco je. Yeah, nějaký upgrade pro melouny. Co je tohle? Nějaký kanóny, wow, a to tohle? Wow, takový ofáčovaný ořech. Zajímavé věci, co je tohle to? Jo, to jsou ty malinký kytičky. No jenže když je za 2500 prodám a za 2500 koupím novou. Řekl bych, že z toho nic mi nebudu. Jo, tady máme nějaký různý designy. Coming soon, šnek. Jo, pomáhá nám sbírat bodíky, brý. Ty jo, zajímavé věci se nám tady přidali. Main menu. No, takže tohle pro tenhle díl všechno, je to dlouhý až. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Příště se těšte na ty minigames nebo na puzzle, uvidíme ještě. A nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, zdar.